Tady je vedro jak tam. A co to sem jde za divnýho maníka? Teď na tebe jen tak nezapomene. Ale když jsme se zbavili toho divnýho, tak je čas. Co tady to? Dobí! Ano, do něj! Šéfe, počkej! Dej tu nějak moc. Tak to ne, chlapi, to mi nešlo takhle. Musíme udělat pořádnou šikovou zeď. Teď se flákáš. Takže muži sáru. Zara! Zara! Zavřít! Zavřít! Raz! Před! Raz! Tak! Zpět! Raz! Pravo natočit! Pravo natočit! Pravo! Prosvětíš takovej rejpal. Když se ti to nelíbí, tak to pojď zkusit, jo? Moment, a tebe heši nehádáme. My, no, postavíme štítovou zeď a ty ho natestuješ a budeš takový náš testosteron. No to seš taky. A tester za rakvínový sono, to se nejde vyslat. A znamená co? To je jedno, jdeme zkoušet. Takže muži severu. Zada! Zada! Zavřít! Zavřít! Jáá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 
Ale podal mě. Dám si odraz, na pocit už to půjde. Už vidím, jak se prohejbáte. A na ně! Hele, my jsme ho začlapali do země. Kam se propal? Co tam děláš, máš být tam? Proč? Je to kouzelník. To je jedno. Důležité je to, že jsme to tady dobili. A je čas rozjet si konec. Tak to je moje tady takhle, to si zabírám, já? Tak, Tenhle kus se sebou já. Moment. Já, jako Jaro, každému spravedlivě přidělím jeho část. Takže od té otrokyně v modrém. Jo? Tady takhle až. To je moje. To je pro mě. To je Jarlovo, takže moje. Co? A to my? Vy máte tady kus pláže a budete mi hlídat loď. Co loď, jak loď? A co budeme jíst? Nalovíte si ryby. Nefuj! Teď tým každý den! No tak už si na ně zvyklý, basta. Hele chlapi, jako to ne, porada. Tak, a já si musím podívat, tady je krásné rozhodně. Tady máme krásný pondělí, úterý, středa, čtvrtek,
To pátek bílé, to je nádhera. A ty půjdeš točit černovém. Sobota je tamhle krásně v červeném a v neděli si dám pauzu. Jarle! Máme toho dost! Zakládáme odbory! Já se vám na odbory, víte co? A neuro okamžitě rozpouštím. Tady je náš předák, on to s tebou vidí. Předák, znáte vás, tohle, předák, ukaž mu to. Ukaž mu, jakou máme sílu. No, v jinou hlavu, držíme ti palce. Já myslím, že je čas na plán B. Tady potomek bohů. Ale mě musí to být nějak vychládlo. Ty, přesně ty, máš rád česnek. To nevadí. Já tě dám takhle do pekáče. Obložím tě česnekem. Posolím a upeču tě a sežeru. Bereš? A tebe byl pěkně všamnatý, co chtěš? Svítovský prase, já mu pláž, já zatím mudláka. To je sice pěkné. Pekaři, by to nebylo. Jarle, No. víš, já se ti musím k něčemu přiznat. Přiznej se, chlapče, přiznej se. Víš, ty jsi byl vždycky takovej můj velký vzor. Výborně, chlapče, to ti chválím. Ještě 20 let se mnou na výpravách a budeš jako já. Já už když jsem byl takhle malý bojovníček, tak jsem chtěl být přesně jako ty. Mě vždycky fascinoval ten tvůj mužný plnovous, ten zbytek taky není k zahození. Hele, ale zase jenom odsuď, jo? Hele, a chci říct tajemství? Povídej tajemství, já rád. Říkám, že ti ztratili vlasy z hlavy. Máme to by mě zajímalo. No, že tomu možná budeš smát. Ono to v podstatě k smíchu není, jo, ale jako, no já jsem si z nich, to říct jemně, upletl spodní prádlo. Ty máš z mých vlasů spodní prádlo. Víš, jak to hřeje? To musím říct. Hele, pojď, já tě ukážu. No. Pláži si nevšímej, pojď se mnou za mnou ptáka. No. Kde je? Já mám nechal v čistírně. Kde je ta jáma? Já budu mít Jakou jámu? na zásoby! A proč ji zakrýváte pláškem? To je skandalo! Jo, a proč mě přes ten plášť vodíte? Zkouška pevnosti! Já jsem schopný spevnat vaši zleze! Ty si nás troufáš jenom proto, že máš tu zbraň, viď? Tak já si na ně troufám jenom proto, že mám tu zbraň. Jo. A troufne si někdo beze zbraně? Ustup se! Siorvi ho odrovná svým šarmem. Tanečníci! Sešli, brouku. V tom případě... Hudba, prosím! Ten vás. Ale vás. Vás na kousíčky rozpálila ticha. Padej! Je mrtvej. Ale pojďme, to bylo taky jednoduchý. Ale že nás to nenapadlo. Proč jsme to neudělali dřív tohle? No nevím. Ty ale, vidíš to? Tady to je puch, to je smrad, fuj. Je to on? Já to nechci. Fuj, Je to. odneseme ho. Jo, na vám toho naštít. Dáme ten. Čau, dolů.
fuj. To je smraďo. To jsou ty, když si ještě fousek. Můžu udělat srandu. Tak je dále s ním? Jo, to určitě. To jsem nedal, ale kdo znám to nedal. Jo! Valtíra si pro nás přišla! Jo, Budeme do Valhaly! Jo! Jo! A bude tam plno kostů! A spousta